Okay, takže čau, já jsem u dalšího videa. A dneska, ano, nejsem v tom obleku, ale dneska kámo pojedu znova na ryby. Plus k tomu tady ještě nejsem sám, nebo tady jsem sám, ale prostě na rybách se mnou bude jeden takovej vzácný host. A tím je Pavel, neboli Doomer 1212, takže tam nebudu sám. Co jste si myslel, že mám kamarády? No nic, tak se tam uvidíme, až tam zase opět budu. Jsem tady a je tu se mnou. Doomer 1212. Ano, říkal jsem vám o něm. A normálně už jsme tady, máme to tady vybalený všechno. Hotové, tohle je Pavli. Představte si to normálně, tady máme i normálně. Nás tady chtěli vřele přivítat. Tacík. Tacík nám tady zapíchl, jakože je to určitě pro nás. Že jo? Ano, taky si myslím. Že jo? Na, natáčím, jak to vytahuji. Tak jo. Jdi tam. Jdi na mě, jak to udělám to jim napřed. I shut my eyes, trying not to speak, pretend that I'm dreaming. I smell your breath, not listening, but I still hear you screaming. Ale prosím tě, asi to nadužíš si to jen tak takhle ze zkoušky, chápu. Tak jo. Normálně já ti to prostě ještě ukážu. Tak když to chytíš, takhle přehodíš. Ty jo, to dá. Jo, prostě dáš nahoru. Takhle a pak pustíš. Ale ne, ale jakoby úplně švihem. Tak jako málo takhle nějako. Ladně. Protože když to dáváte, když to bude dávat silně, tak mi to ulomí. Proč natáčet, kámo, normálně to bude. To bude úplně, kámo. Tak pojď. Jakož to v tobě je. He's not like you, don't want him to. He's more like the river. Growing stronger. When we're alone, there's no you in the nádhera. Tak, šikulka. A teď se podívejte na mě. Žádná návnada, ale je tam ryba. Ale jo, může zasadit. To jo, no. A to by bylo jinak dobrý. Já jsem to měl taky daleko. No jo. Zase tak hrozný to nebylo, jak mi zbyla.
To je tišící kle. Jo. Mňam, mňam. Ne moc, ne málo. A teď teda kolik, když ne moc ani málo. To je logický. Velmi logický. Jo. Skvěle, si myslím. Háky tam. Já vím. Kam to zapadneme, pane? Ke klacíku, tam bude určitě štěstí. U stromů, vole. Tak tady. Tak tady. Tak klacíku bude sám, no. Já jsem se kartovku naučil, to dávat do stromu. Rozdíl toho do pána. Zatím jsem toho hodil jenom jednou do stromu, tak co? Jenom jednou, protože jsem nadhazoval jenom jednou. Dělá písky, písky. Tak, a můžeme nadhazovat. Ukážu, kam on místo. Učor, tady tohle. Kradu mám ryby. Jsou ty byly první. I když vůbec ne. I blůdí? Teďka blbě, pak tady je hodně lidí. Souhlasím s vámi. A bojím se, že nechytám žádnou rybu kvůli těm ostatním. To nám všichni kradou ty ryby. Jo, trošku to povolím. Tak dobrý, tak smak. První vrut is done. Ty máme nahrození za 20 minut. Kdyby náhodou zabralo tohle, tak se teďka prostě netáhne, když budu chtět tohle, protože je možné, že si to zasekne, že jo? Jsem to dal blízko v tom, ale jak se jim to povedlo. Mě se ptají, jak se jim to povedlo. Takže jsem úplně do spodku. Takže šmane. Co to je? Druhý půjde dán. Já nevím. Jsem se koukal, ty už to vytahoval. To šlo nahoru. To nebylo, ale to šlo nahoru. Ale bylo to vidět, že to bylo nějak moc nahoře. Myslíte, že to ještě tam vydrží? Záběr. Akorát já debil jsem to vytahoval takhle brzo.
prostě. Tak já si k tomu sednu. Tak jo. Tak to máme nadhozeno. Ty kuličky. Takovou tu. A až bude nějaký záběr, tak se vám ozvu, nebo až se něco bude dít, nebo až budu vytahovat pluty, nebo až něco, takže zatím. Nice. Tady si krásně sedí, já bohužel ležím, pak jsem debil, nezal si židli. Ležíš? Sedím. Čekám na záběr. Ach jo. Myslíš si, že něco chytnem? Já si taky myslím, že ne. Takže vedr v prdělu. Voda je celkem studená, ale nedostatečně. Půjdu se ještě ke všemu. Tady je tolik rybářů, tolik rybářů. Já nevím. Co to tady bylo? Zdrhla, kámo. Jsem vrchá. Po 5 minutách na hození se chytla. To po 5 minutách. No, možná tak po 6, 7, 8. Ale vidíš, je to okousaný. Taky to mohlo být tou vodou. A nebo no. A ty háčky se mohly... A vždyť ty co viděl, že to... Jo, to šlo nahoru. Já mám asi tady debilní háček. On to totiž to, já tam pak budu muset hodit nějak takhle.
Ale to nahoru a tak to nejde. Nejde. Kam? Jo, ber, ber. Já nevím, jestli tam je. Je pryč, vole. Zase zdrhl. Ale je to pěkně ožraný. Ach jo, ty vole, já nevím, co mám dělat. Jak to mám udělat tak, kdyby jsou prostě debilní. Dokud to nespadne. Je tam. Ber. Je tam. Je tam, jo, je tam něco malýho. První úlovek. Klid. Klid, Jaromír. Nice. Ryba je teda pěkně zapracená. Ale je to cejník. Nice, je to svá cejná. Jo. Jo, to je pěkný velký. Ono to vypadá, že to je malý v té vodě, ale ono to zase tak malý není. Tolik, kamo jsme tady asi tak hodinu a první záběr. Ne. No tak buď tohle. Startit něčím no, tak čtat. Tak 32. Ty jo, já počítám 32. Nice. Zapíšeme to na ten klacík. Ty slizovna. Tak pojď, jdeme ho zapíchnout na náš malinký klacíček. Nice, máme první rybičku. Tady máme klacík, ten to podrží. Koukejte normálně. No je větší a hození prutem. To je dobrý. Jo, já jsem to nastavoval vlastně, já jsem nadhodil. Nastavoval jsem to a pak jsem se koukl takhle a tam ryba už tam dělala hopy. Vypadá to na dalšího. Já jsem si chtěl dát zvuky do pití. Je tam. Kapr nebo cejn? Ta cejn. Kde je, kámo? Kámo, ten vypadá taky 32. No, ne, je menší. A zase na dolní. A teďka to ujel na dolní. Kámo. Tak tohle jste se bude jmenovat. Zase moc. Slizoun míra. 30 slizoun míra. 30 slizoun míra. Budeš tu mít kamaráda. Budete tam dva. Budete tam dva dementi. Jestli jste to přeslechli, tak ten, co je tady, ve vezírku, má 32, neplácej se kámo. Ty tady máš krbičku. To jsem má 31, takže to můžeš. 30. No a 30 přece. Cože? Ty máš 30. 31? Jo, a jo, 30. Udělám záběr krásný. Čekat? Dvě rybičky. Nádhera, že jo. S
taky myslím. Žeš? Ona dýchá. Nechám mu, už umřel, už máme jenom jednu. Tak máme slizou na míru. Čekáte ještě. Ty máte klacíček. Jo. Ty máte stromeček. OK lidi, chvilku jsme si dali od kamerování pauzu, protože... Nepřehřála, ona se nám přehřívala, takže se nám na začátku nejspíš vypojovalo. Nevím, teďka je nějako studená, tak snad. No to celou dobu, co my natáčíme, nám nezabrala ryba, takže se nemusíte bát. A tady jenom posunu toto. Tam se nám valí dva. Sezón Marek, Mirek a Robert. Tak sezón Miloš a Robert. Teď už nebyly ty koule. Jsme zapli natáčení. Kolik už natáčíš? 10 minutu. Tak asi minutu na to, co jsme zapli natáčení. Je to už tak? Je. Táto. Je tam. Tak se ukaž, kamaráde. Už je tam čvachta. On celá malej. A zase tak malý není. Bude tak cítřítka. Dolní háček a dole bylo co? Do trávy bude, ne. I na dolním háčku, na horním byla bílá a na dolním oranžová. Aha. Tak tam dole byla podle mě ta. Sesne. Lidi, poprvé, co vytahuju rybám teďka háček za dnešek. Ale tam se z toho blbci vyhlíkli, jak se plácali a koukejte na to ještě. Tak, ale to jako. Čau, kapři. Čau, ne? Si ukáž, taky bude tak třicítka. To nebude třicítka. No tak něco kolem dvacítky, no a dvacítšestka. Od té největší poutva? No tak 28. No takových. 28. 24. To by hovoda. To bylo hovoda. Že to je? Miloš a Marek. A jak pojmenujeme tohle? Tohle to bude... Slizón Míra. A tohle se bude Slizón Míra, chápu? Slizón Míra. Můžeš to nakamerovat? To strchilo ruku, ale to si nechce. Ne, pohodě, klidně si šáhni. Ahoj, tyhle, ten je slizký, jako prosím. Tady by bývají slizký, ježišmarja. Já vím, ale tam je extrémně. Bum. Tyjo, tak to pleskou stranu. Pardon, já nechci. Já chci rybičku. Lidky, kdy dostaneš rybičku? Já vím, ale já chci chytnout rybičku. Chceš chytnout? Ano. Když to příště bude zabít, tak si ho vytáhneš. Tak jo. Zase mám okru.
Ber. Přitah, udělej. Je tam něco? Ale ne. Pustím. Neřekni, co je. Cože? Neřekni, co je. Jo, je tam. Je tam. Debile. Proučí. To se strom. Tvůj třetí úlovek, vole. Pojď, suj, do trávy. Ty bylo dalšího. Gratulace, chytil jste rybu. Jaký z toho máte pocity? Skvěle. Já taky. Pojď drž. Lidi, já vám řeknu, co podle mě dělám. Dokázal bys vypojit háček? Počkat. Dášku, ještě kouká. Podrž rybu. Vezmi do ruky. Až se tohle video vydá, tak to ukáž rodičům, jak se šikovný. Takhle si ji vem snad, ne? Tak tady pán Důr vytáhl rybičku. To je pusinka. Pusinka. Plotvička, otázek. Míříme. Krásná. Je to tvůj úlovek, tak si to změř sám. 28. Tak to hozmem, počkat. O, aby to tahal takhle. Pak to přitahoval. No tak já to táhl do boku. Takhle. A on. O, je to. Pak se to ještě zase zasemká. To je pořádný. Máme dalšího macka. Že tam chvachtá. Potřebuji ještě jednoho. Ať má každý tři, a to je docela malej. Mě ještě tady zabije. Ať ještě. On nám schodil kuličku. Může se tam přestat čtvach. No vidíš to? To je pošuk tohle. To je pošuk ever, tato rybička. Zase nádherný pocit z vytažení ryby. Tak. Kolik máš? Bratříčku. A... Koupačně. Skoro. 27,5. Až je co? Kámo, moc ryb naraz. Kámo, dvě ryby naraz. My za to nemůžeme. Kámo, tak já říkám. Tak hej ten cen, vypadal na kapra. Zamotal jsem mi tady, ale. A jemu se to zase kopu do bříška. Říkám. Do kloutvičky, Jsem si říkal, co chtěl vzít, a pak jsem si to uvědomil. Tak na konci se nám povedlo tohle, no jo, jenže to je blbý. Zabrala ryba. Už jsem se ti radoval, že budeme mít každý tři, ale to byla druhá. Tak tady jsou dva prchanti. Máme domů, mám tady ještě chvilku být, a jsme si ještě jedný.
Teď mám 19%. Co to jako je? Vždycky, když zapne natáčení, tak je ryba. Je tam. Rychle. Metr? Kilometr? S rybičkama? Musel jsem trošku. A z tohle to už bych dál odpachat, to není tak dlouho na vzduchu. Jej! Tak pěč. Tam mu zdrhlo. Ten vrša. Teď ti pár zajímavé ještě dílek předtím. Zrovna teď jsme chytili rybu a ono se mu to zamotá. Je tam něco? Je tam. Taky malinka pej. Ty vole. Jo, on se mu tam, on se urval kousek jeho. No comment. Jo. To balíme, bohužel jsme nic nechytli. Spěšně jich byli. 7 jich máme. Jeden budeme muset mít 3 a druhý 4. To se pak nějak dohodnu. Teďka a... Teď to tady... Vyhazujeme, uklízíme. Krásné rybičky jsme chytli. Ok, a to by bylo všechno pro tohle video. Určitě se můžete těšit na další rybářská videa. Moment. A čau.